Nádech. Raz, dva, tři, čtyři. A výdech. Raz, dva. Vy potřebujete se naučit stát si sami za sebou, stát si za tou svojí prací. Jak si naceníte to hodinové focení? Klient říká, dám ti za to focení 2000 korun. A vy pozorujte, jak se cítíte, jak se cítí vaše tělo. Asi se přestanu bát a začnu nabízet ty věci, které jsem doteď nechával v šuplíku. Fotopsychologie mi vlastně dodala ten poslední puclík do té skládačky, takže díky tomu vlastně, že tady jsem a že jsem obklopená i těma inspirativníma lidma, tak to mi vlastně dalo úplně takovou tu vlastně i facku, že to musím udělat teď a že vlastně včera bylo pozdě. Dostala další den, děkuju. Tohle je prostě další příležitost, kterou můžu využít, kterou musím. Já vždycky říkám, když můžeš, tak musíš využít. Příležitost, jo? Od 7000 otéžka. Chtělo mě to v tom, že musím vytrvat v tom, co dělám a pořád to někam posouvat a že i když ty věci jsou vyčerpávající, tak jsem tady dostala aspoň to ujištění, že jsou prostě důležitý a že v tom mám pokračovat. Byl to hnedka první večer, když jsme zjistili, že jsme tryhardři a měla jsem pocit, že jsem objevila jako svůj stejný živočišný druh. Jsem uvědomění v tom, že ne všechny ceny, které mám, s nima jsem v souladu. A že je OK poslouchat ten pocit, jaký z toho mám. To bylo vyrovnané. Zavřete u toho oči a vnímejte toho partnera jenom na základě toho tlaku.